Ahoj, vítejte opět na kanále Balvik79. Dneska poslední díl s Transivatem TV40. Obecně není to poslední video s Transivaty, protože mám tady ještě TV44, 140, které se budu věnovat a budu dělat vlastně jejich renovace, akorát ty projekty budou mít trošičku jiný cíle, než jsem si dal vlastně tady u toho Transivatu. Jenom pro připomenutí, tak vlastně tenhle Transivat bude sloužit na zahrádce k venkovnímu ozvučení. Co se součástek týče, tak jsem vlastně použil obyčejné krabičkové kondenzátory z Temu. A myslím si, že pro tohleto použití, pro tuto aplikaci je to naprosto v pohodě a uvidíme, jak to bude vypadat. Jinak video bych rozdělil asi do 3 částí. V té první bych něco málo řekl k úpravám, které jsem dělal. A v druhé části bychom si Transivat změříme si celkový výkon, zkusíme si změřit zkreslení, podíváme se na průběhy a ve třetí části bychom se podívali na schéma zapojení toho koncového stupně a něco si k tomu řekli. Co se týče úprav, tak vlastně první, co jsem řešil, vlastně bylo odrušení kovových os potenciometrů. To původní lanko, které tady bylo, tak bylo přetržené, takže jsem vlastně si musel sehnat nové a použil jsem tento kabel. Je to vlastně kabel kupovaný taky na Temu a je to silikonový kabel, má vlastně silikonovou bužírku a ty licny v něm jsou velmi jemný a ten kabel je celkově velmi měkký, ohebnej, takže jakoby mechanicky nezatěžuje ty osy těch potenciometrů, nemá tendenci se lámat. Takže za mě úplně v pohodě. Jinak to lanko vlastně se mi podařilo přichytit i k těm 2 předním přepínačům, ale už se mi to nepodařilo vlastně tady u toho přepínače těch vstupů. Tady by to vyžadovalo asi nějaký mechanický úpravy, ale myslím si, že ve výsledku se nic neděje, protože zase ten přední panel tady z hliníku je vlastně taky uzemněný. Ono to lanko, jak je tady propletený, tak na konci je vlastně pružinka, která ho permanentně napíná a vlastně to lanko je tady spojený s tím šasy a přes kapacitor je vlastně uzemněný. Tak, doutnavka, vlastně tady akorát ty živý části něčím zaizolovat. Já jsem na to použil takovouhle pásku, asi se původně dává spíš někde k baterkám, protože vydrží vlastně velkou teplotu, ale mě ten účel tady to splnilo, ale víceméně bych vlastně tohle místo vlastně vůbec nepodceňoval, protože tady opravdu jako hrozí, že se člověk zraní. K desce předzesilovače tady vidíte, že nějaké odpory byly měněný, jsou to ty modrý. Ten důvod to mělo ten, že já jsem měl vlastně problém s tím, že jsem měl na výstupu jakoby zarušení různý pazvuky a pořád jsem nemohl přijít na to, jakoby v čem je ten problém, tak jsem hlavně podezříval vlastně ty odpory, protože každý ten rezistor může vytvářet vlastně tepelný šum nebo praskání při změnách toho napětí. Takže dělal jsem to ale úplně zbytečně, protože viníka jsem měl tady vlastně celou dobu vedle sebe. Jo. Je to prostě telefon, protože ten samozřejmě vysílá ten vysokofrekvenční signál a ten se prostě mohl navázat do té kabeláže nebo někam do těch vstupních obvodů. V momentě, kdy jsem odstranil mobil, byl problém vyřešen, takže tady jsem si nějakou práci mohl ušetřit, ale je to tak. Tak, když se přesuneme k desce koncového stupně, tak vlastně v napájení se měnil hlavní filtrační kondenzátor, původně byl 50V, dával jsem 63, protože mám vlastně v síti větší napětí, mám tam 240 až 245 V a v závislosti na tom se mi tady prostě to napětí mění. Ten kondenzátor pracoval furt vlastně na maximu.
takže já jsem ho preventivně vyměnil na těch 63 V a od té doby si myslím, že spím docela dobře. Tady vlastně v té zdrojové části akorát je tady samozřejmě usměrnění, ale chybí tady vlastně ta napěťová stabilizace, není tady zenerka ani žádný napěťový stabilizátor, takže napětí, kterým se pak vlastně napájí ten přezesilovač, je poměrně velký a tam si myslím, že to bude potřeba vlastně řešit. To je vlastně ten odpor změnou velikosti tohoto odporu, měníme potom nastavení toho předzesilovače. Hodně si tím vlastně ušetříte, protože by se jinak museli nastavovat vlastně ty konce tady, ty pracovní body a jednoduše, když se to napětí sníží na tu úroveň, co by to mělo být, znamená 35 V, tak si ušetříte hodně práce. Ale o tom bych se již tak rozpovídal až v té poslední fázi. Tak, pak jsem tady vlastně měnil tyhle ty výkonové rezistory, původně 2W, dával jsem 5W, zase, protože pak tady samozřejmě větší napětí, větší úbytek, větší teploty, takže tady určitě 5 W si myslím, že se tím absolutně nic neskazí. Pak vlastně tranzistory, vyndával jsem z toho vlastně křemíkový a dával jsem zpátky germániový. Ten důvod byl ten, protože mám schéma, kde to vlastně tímhle způsobem bylo řešený. To znamená, původně tam měly být germániový tranzistory. To schéma zapojení tomu zkrátka odpovídá, protože to buzení je v každé té větvi trošku jiný. Takže si myslím, že použití těch germániových tranzistorů v tomhle případě je úplně v pořádku. A pak se vlastně akorát měnil tyhle odpory. Já se pak o nich rozmluvím trošičku víc. Vlastně pro jakoby zjednodušení vracel jsem vlastně odpory vlastně s tou původní hodnotou. Tak, to si myslím, že je z desky koncového stupně všechno. A já myslím, že si teď vlastně můžeme ukázat ty průběhy a zkusíme se změřit ten výkon. Tak, já jsem si vlastně dovolil to tady trošku připravit, čili mám zapnutý osciloskop, sondy mám připojený na výstup, mám zapojený funkční generátor, výstupní frekvence 1 kHz, amplituda 280 mV efektivních. Tohleto při tomto nastavení vlastně Tesla potom měří ten výstupní výkon. Transivat mám zapnutý, korekce mám na nule, volume na nule a vlastně jediný, o čem jsem ještě v žádném videu nemluvil, je vlastně umělá zátěž. To je vlastně tato krabička, mám to na přepínání 8, 4 ohmy. Ta krabice je vzadu performovaná, jinak jsou tam dva velký žebrovaný chladiče, vlastně oboustranný, pro levej a pro pravý kanál a na každém jsou dva 100W 8 ohmový odpory. To znamená, když chci vlastně 4 ohmy, tak je přepínám vlastně paralelně a de facto vlastně teoreticky mám až 200 W na kanál, ale je to pasivní chlazení, čili myslím si, že 50 W to zvládne úplně bez problémů. A pak je otázka, možná by to chtělo nějaký aktivní chlazení, ale zatím se mi to nepodařilo jakoby uvařit, takže tu úlohu tu zatím splňuje docela dobře. Jinak já si vás asi zase přehodím na velký monitor, protože bychom na tom osciloskopu toho mnoho neviděli. Tak a můžeme začít, čili já postupně budu zvyšovat vlastně volume, zvětšovat a rovnou se vlastně můžeme podívat na průběh toho levého pravého kanálu. Tady, když mám třeba 1,8 V efektivních, což je zhruba, tady když se dostaneme na 2 V, tak to jsou vlastně 2x2 4 děleno 4, to 1 W, tak si myslím, že to napětí tady je docela v pohodě, nebo že jakoby ten levý pravý kanál je prostě nastavený dobře. Tak při 4 V, když se podíváme, tak
ten rozdíl je velmi malý. Ty jsme vlastně na 4x4 děleno 4, takže zhruba na 4 chvatech výstupního výkonu. A ta levá pravá strana si myslím, že jsou v pohodě. Tak podíváme se vlastně teda teďko na maximální napětí efektivní, z toho pak vlastně asi jednoduše spočítáme ten výkon, čili zvyšuju napětí. Tak, teď jsem na maximum, takže máme nějakých 9,555 na jednom kanálu, 9,6 na jednom kanálu, teď se to zahřívá, takže to bude trošičku měnit, ale řekněme, že 9,5 V. Tak, a když bychom si to spočítali, tak vlastně 9,5 krát 9,5 děleno 4. A je to nějakých výkon 22,5 W. Což si myslím, že jsme bez problémů splnili i ten požadavek, protože vlastně co Tesla uvádí, tak při tom té stupní frekvenci 1 kHz, amplitudě 280, ten výkon by měl být 2x20 W, máme 22,5, takže za mě si myslím, že to je naprosto v pořádku. Tak, mohli bychom se podívat teď na vlastně klipování, to znamená na ořez, podíváme se, jestli je symetrický a změříme si vlastně napětí efektivní v době, než vlastně k tomu ořezu dojde. A tím vlastně zjistíme, jakýho výkonu ten zesilovač je schopný vlastně, než narazí na ten limit. Takže já na funkčním generátoru nastavím amplitudu 480 mV na každém kanálu a zkusíme se teď podívat, jak nám to vlastně klipuje ta horní a spodní půlvlna. Jo, že to je perfektní, to je velmi symetrický. Když to vidíme, tak vlastně ta horní a spodní půlvlna klipuje, dá se říct, naprosto totožně ve stejnou chvíli. Když to trošičku ještě přebudím. To si myslím, že je dobrý. No a teď se podíváme na to, kolik naměříme, než ten zesilovač začne klipovat. Jsme na nějakých ještě trošku míň. 11,7 zhruba 11,7 V, než vlastně začne klipovat. 11,8, no 11,7. Tak, když bychom se podívali na 11,7 na druhou děleno 4 a je to nějakých výkon 34 W, no 34, nějaký drobný. Tady se to asi bude opravdu hejbat podle toho napětí v síti, ale 34 W nechám na vás, jestli je to hodně nebo málo. Ten deklarovaný výkon je teda vlastně 2x20, ale s tímhle buzením, což si myslím, že 480 mV, ty zařízení dneska běžně dají. Myslím si, že dají i mnohem víc, což by v tomhle případě znamenalo, že vlastně ten zesilovač dosáhne toho maximálního výkonu a na tom volume jakoby mnohem dřív, ale reálně opravdu, já to ještě jednou změřím. To vidíte, jo, teď vlastně k zahřání, došlo vlastně k zahřátí toho zesilovače a trošku se nám to jako posunulo, jo, takže on ten výkon bude ještě asi malinko velký. Myslím si, že 2x35 W, než to začne klipovat, je reálných. Takže to zhodnocení nechám na vás, jestli je to hodně nebo málo, ale myslím si, že téměř na 12 V, 12,8, no. Takže si myslím, že to vůbec není špatný výsledek. Tak a podíváme se vlastně akorát na průběh, jak vypadá vlastně obdélníků, čili přepínám na obdélník, sfázujeme to, tak, volíme trošku víc. Tak a zkusím teď hejbnout vlastně s basama.
A tam vidíme, že ten průběh vůbec není špatný. A tam nevidím, že by levá nebo pravá strana nějak výrazně byla jiná než ta druhá. Ještě zkusíme výšky. Myslím, že ten průběh je naprosto jako v pohodě. Tak a když teď vlastně začnu potenciometrem volume přidávat a mám furt průběh obdélník, tak vlastně zjišťuju, že tady žádný obdélník není. A proč tady není? No, to je vlastně ta mrtvá oblast těch tranzistorů, protože na hranách toho obdélníku vlastně vidíme ty špičky a to jejich příčinou je vlastně to nedokonalé přidávání signálu mezi tranzistory, kladný záporný větve toho koncového stupně. Takže v okolí průchodu nulou vlastně vzniká krátká mrtvá oblast, kde ten jeden tranzistor už přestává vést, ale ten druhý ještě není dostatečně otevřený. No a vlastně při zvýšení úrovně toho signálu se ten průběh vlastně jakoby opticky vyrovnává. Tak já to stáhnu zpátky a když bychom se vlastně v tuhle chvíli podívali, jak vypadá zkreslení, já to přepnu zpátky na sinusový signál, protože zkreslení bychom měli měřit při sinusovém průběhu. A když bych vlastně zapnul FFT, tak zapnout. Tak vlastně vidíme tu druhou a třetí harmonickou vlastně vysokou. Jo, když to volume vlastně ještě nadále snižuju, tak vidíme, že se to zkreslení vlastně ještě zvětšuje. No a když vlastně půjdu obráceně, když budu vlastně přidávat na volume, tak vidíme, že to zkreslení vlastně jde částečně dolů. Teď dosáhneme nějaký té úrovně, kdy ten obdélník je vlastně kompletní a vlastně dalším zvýšením toho signálu se sice zkreslení zvětšuje, ale už to vlastně není to zkreslení daný tím přechodovým zkreslením. Tak a teď bych možná zkusil si vlastně spočítat to celkové zkreslení. Připravím si vlastně kalkulačku toho harmonického zkreslení, kam si ty hodnoty budeme zapisovat. Samozřejmě k tomu ještě, aby jsme ty hodnoty viděli, tak je samozřejmě dobrý si zapnout tady Peak Search, vlastně hledání špiček. Dáme si jich tam radši víc, protože těch harmonických tam může být víc, ale nás zajímají ty harmonické, co se vztahují k tomu, k té frekvenci toho vstupního signálu 1 kHz. Tak, jdeme na to. Při maximálním volume máme vlastně 19,2 decibelů u té frekvence 1 kHz u té nosné, čili 19,2. Tak 2 kHz vidím minus 28 a na 3 kHz tady žádnou teda nevidím teď. To znamená, můžeme považovat, že to je nějakých minus 45 decibelů minimálně. Tak a když to spočítáme, tak máme zkreslení 0,44%. Oficiálně vlastně v návodech Tesly nebo v servisních návodech Tesly je vlastně uváděno, že by to zkreslení mělo být méně jak 0,3%, my máme 0,44%. Je to samozřejmě víc, ale pořád musíme počítat s tím, jaký součástky používáme. Jedna věc a druhá věc, ještě bych neházel flintu do žita a zkusil bych si změřit předzesilovač, aby jsme skutečně věděli, jestli ta druhá harmonická je vlastně výsledek toho koncového stupně,
nebo jestli tomu náhodou nepřispívá ještě předzesilovač. Jinak ještě jenom krátce doplním tady vlastně, jak vidíte, tu harmonickou na těch 2,3 kHz, to jsme si říkali v minulém videu, to je harmonická vlastně toho generátoru. Tak, já jsem si vlastně sondy přepnul teď na předzesilovač a podíváme se vlastně, jak je na tom předzesilovač. Zapneme si měření zkreslení. No, když přidávám volume, no, jestli si vzpomínáte, tak my jsme vlastně měřili ten předzesilovač ve chvíli, kdy jsme ještě neměli připravený vlastně ten zdroj hlavní v tom zesilovači. Pardon. Ale teď už nám to vlastně napájí ten zdroj v zesilovači a myslím si, že tam bude trošičku jiný napětí. Čili já teď, když zvýším to volume na maximum, tak vidíme, že ta druhá harmonická je poměrně hodně vysoká. Takže vlastně do toho celkového zkreslení výrazně přispívá vlastně zkreslení té části v předzesilovači a ten zesilovač už vlastně tu druhou harmonickou nebo to zkreslení obecně vlastně jenom zvětšuje. Čili já si myslím, že tím, že jsme naměřili teda celkově 0,44, ano, nejsme úplně v těch tabulkových hodnotách, ale myslím si, že se to dá řešit vlastně na straně toho předzesilovače. No, protože jsme si ale řekli, že vlastně nebudu nějakým způsobem zasahovat do změny toho schématu, do změny zapojení, tak já to nechám, jak to je. Já samozřejmě s takovým zkreslením dokážu žít, protože zas tak velké není. Při tom maximálním výkonu je to 0,44%. Není to laboratorní měření, je možný, že třeba vlastně s nějakým profesionálním audioanalyzerem bychom asi dosáhli jiného výsledku, určitě přesnějšího. Možná, že by to zkreslení bylo třeba nižší nebo taky vyšší. Takže dejme tomu, jestli jsme na 0,5% zkreslení, tak si myslím, že to je naprosto v pohodě pro ty účely, pro který to má sloužit. Tak, to si myslím, že je vlastně konec té druhé části. Já nevím jak vy, ale já bych se asi přesunul k reproduktorům a zkusili bychom ho trošičku potrápit. Tak jsme se přesunuli do poslechové místnosti, zapojil jsem tranzivát, zapojil jsem reproduktory, jedná se o Tesla Bratislava s označením 1PF06771, jsou to 4ohmový reproduktory, příkon 40 W, špičkově 120. A vlastně vybral jsem je záměrně z toho důvodu, že vlastně ten basák potřebuje k vybuzení prostě pořádný výkon, tak uvidíme, jak si tranzivat povede a jdem na to. Ale že mám ještě stažený vlastně na ten
stáhnout, protože jsem si vůbec neslyšel, co říkám. Je strašný. Dobře, to vypadá docela slibně. Mám tady skvělé ukázky, ale prostě bohužel nemůžu pustit, nejde to. No. By byl copyright a něco příjemnějšího. Nechám to vlastně na 50% nebo na 50 a no to, takže užijte, nechám to chvilku hrát. Ještě stěží, vlastně jsme si ještě neskusili levej, pravej. Tak, jsme zpátky a na závěr vlastně už jenom pár informací k tomu zapojení toho koncového stupně toho tranzivatu. Tady vlastně přes ten vstupní vazební kondenzátor se přivádí signál na tranzistor T301, kde je zeschýlený a ten signál potom dál jde na bázi tranzistoru T302, kde společně s KU611 tvoří vlastně budič a řídí koncový tranzistory pro kladnou půlvlnu křemíkovej a pro tu zápornou vlnu germániovej. Oba ty koncové tranzistory pracují jako komplementární emitorové sledovače bez klidového předpětí. Jde teda vlastně o koncový stupeň pracující ve třídě B. A výhodou tohoto zapojení je vlastně dobrá stabilita teplotní, protože ty koncové tranzistory nejsou pootevřený. Nevýhodou je vlastně vznik přechodového zkreslení v okolí průchodu signálu nulou, to jsme vlastně viděli na měření. A tohleto zkreslení je v zapojení potlačovaný dvěma zápornými zpětnými vazbami. Ta první pro střídavý signál, tak ta nám jde vlastně tady z výstupu přes rezistor R307 na emitor toho prvního tranzistoru. Zlepšuje nám vlastně linearitu, snižuje zkreslení a stabilizuje zeschýlení. A druhá vazba je stejnosměrná, ta vede vlastně přes dělič napětí tady na rezistorech R308 a R309 do báze tranzistoru T302 a vlastně stabilizuje ten pracovní bod toho zesilovače. A z vlastní zkušenosti mám vlastně ověřeno, že změnou hodnoty toho rezistoru R309 vlastně lze ovlivnit symetrii toho výstupního rozkmitu. Jo, čili na hodnotě toho odporu R309 záleží, aby vlastně ty obě půlvlny začaly ořezávat zhruba ve stejný okamžik. No, tím, že vlastně začnou ořezávat zhruba stejně, tak ten zesilovač vlastně využije to celé dostupné napájecí napětí co nejlíp a dosáhne se vlastně toho maximálního neskresleného výkonu. Já si vlastně myslím, že to měření to v podstatě dokázalo, jo, že ten výkon výstupní je poměrně fakt velký a že se ten vlastně zesilovač hodí k tomu zapojení jakoby kvazi kvadrofoní, protože toho výkonu tam je opravdu dost na to, aby to vybudilo 4 reproduktory. No, já si myslím, že jsme opravdu u konce, takže vám moc krát děkuju za sledování celé té série. A pokud máte nějaké věcné připomínky nebo vlastní zkušenosti,
tak budu rád, když se o ně podělíte v komentářích. Věřím tomu, že většina nebo těch komentářů bude relevantních. Berte ale v potaz to, že vlastně tady ta série nebyla zaměřená na to, aby jsme z toho tranzivatu dostali co nejvíc, aby to zkreslení bylo co nejmenší, ale vždycky je potřeba to brát vlastně v kontextu toho, s čím jsme ten projekt vlastně začali dělat. Takže ještě jednou moc krát děkuji za sledování, za případné lajky a budu se zase těšit u dalšího videa. Mějte se, ahoj. Tak a ještě na závěr malý bonus pro ty, kteří se poctivě dívají až do konce videa. Je tady vlastně malá ukázka toho, jak jsem vlastně řešil odstínění té skřínky. V podstatě tady je trošičku problém, protože není samozřejmě kovová, jak to vyřešit. Koupil jsem, mám pocit, že to bylo někde v nějakém kamnářství. Jo. Je to vlastně zesílený hliníkový plech, velmi dobře se tvaruje, ale není tak slabý, jako je vlastně alobal. Čili vlastně vystřihl jsem folií, dá se vlastně jednoduše pájet, takže jsem tam připájel vlastně kabel, ten potom vlastně napájím vlastně na ten společný bod toho zesilovače, jakoby na zem a stíní to určitě velmi dobře. Zkoušel jsem, jo, protože jak jsem měl problémy s tím telefonem, tak teď si telefon úplně v klidu vlastně můžu odložit na ten tranzivát a žádný brum, šum, nic tam není, takže za mě absolutní spokojenost a doporučuji taky udělat tyhle úpravy. Tak jo, mějte se hezky a čau.